Mišmaš Art. Rozhovory o umění s Míšou Vrchotovou a Mášou Pivovarovou. Můj dnešní host je už více než čtvrt století nepřehlédnutelnou osobností ne na české výtvarné scéně. A to hned ve dvou rolích. Naproti mě sedí Michal Škoda, šéf-kurátor Českobudějovického domu umění, kde se v neupraveném baráku na hlavním náměstí jeho české metropole realizuje prvotřídní mezinárodní výstavní program. A zároveň je sám vizuálním umělcem, jehož tvorbu si můžete, milí posluchači, v současné době prohlédnout v brněnské Fight Gallery a od soboty také v brumovském benediktinském klášteře v tamní galerii Dům. A kdybyste měli cestu do Japonska, tak v Brsku asi také tam. I o tom budeme mluvit. Michale, vítejte ve Vinternicově vile. Dobrý den a děkuji za pozvání. Od druhého mikrofonu kvalitní poslech přeje Míša Vrchotová. Vy jste na začátku své umělecké kariéry jste se věnoval především keramickým objektům organického tvarosloví v roce 1993, ale nastal zlom, kdy jste keramickou hlínu odložil a téma, které vás od té doby zajímá a kterému se ve své tvorbě, ale i kurátorské činnosti věnujete, je architektura a prostor. A je to téma, kterému zůstáváte věrný vlastně těch 30 let, z toho asi nevyčerpal. Co je pro Michala Škodu na prostoru tak mimořádného, že se k němu stále vracíte a téma prostoru znovu a znovu ohledáváte? No, ono to asi zůstane už si myslím na pořád. Architektura je strašně důležitá, dotýká se nás neustále, pořád jsme v prostředí architektury a já vám řeknu upřímně, že sám jsem už tehdy, ale víckrát možná pak od té doby se zamýšlel nad tím, proč to tak je a já to vlastně úplně ten hlavní nějaký jako důvod sám jako nevím, ale prostě to přišlo zevnitř. Bylo to důležitý, bylo to v období nějakých změn, nějakých rozhodnutí, nejen jako pracovních, ale celkově člověk se nějakým způsobem vyvíjí, doufám, že díky bohu pořád, ale tak jako já jsem určitým způsobem k prostoru a k architektuře, hlavně k architektuře, jako inklinoval i v tom období, jako co jste zmiňovala, do toho roku 1993, ale tam v rámci těch různých změn a vnitřní nespokojenosti, že chci jinak, v rámci nějakého toho růstu, já jsem byl v takovém keramickém sympoziu tenkrát v Německu a tam to na mě padlo vlastně, že jsem viděl definitivně, že to je konec, jako s tím, co jsem dělal a už když jsem přijel domů, tak jsem viděl, že vlastně s tím končím a že musím začít nějak jinak, ale ono, že to není jako lusknutím prstu, jestli řeknete tak, od zítřka bude úplně něco jiného, takže on tam byl nějaký rok, nějaký proměny, ale ono už z toho Německa už jsem si přivez nějaký takový zadělání a nějaký určitý takový inicie, který tam se vztahovali k místnímu kostelu a bylo to hodně propojený s určitým jakoby duchovním, spirituálním přesahem. A mi se třeba stalo v té době, no to možná zní až úsměvně, ale takový symbol žebříku, archetyp, že já jsem na tom sympoziu začal vlastně každý den několikrát narážet na žebříky. A já jsem to jako viděl taky jako určitý takový moment nějakého posunu, nějaké jako cesty, že ono to nebyla úplně taková sranda, protože já jsem na ty žebříky pak narážel právě celý rok, pak to nějak jako by trošičku vyšumělo, ale opravdu bez přehánění, jako on nebyl den, abych já nikdy nenarazil na žebřík. Nebo prostě uvědomoval jsem si najednou a viděl jsem ty žebříky všude, ale ne jako, že mám nějakou vizi nebo představu. A je to taková spíš úsměvná jako vzpomínka na to období, ale já si říkám, že nic není jen tak. A tak nějaký ten symbol té cesty a nějakého toho posunu a to tam shledávám docela důležitý a víceméně ten archetyp nebo ten moment toho žebříku, anebo potom se to proměnilo ve schody, se v té mojí tvorbě do určitý míry objevuje do dneška. Tak vlastně tak nějak to začalo. On ten počátek ještě, tam ta hlína trochu pokračovala, protože ty první objekty, kdy teda se mi tam do toho začala dostávat ta architektura, nebo určitě jako architektonický jazyk, bylo to spojené s nějakýma cestama a tak dále a bylo to hodně napojené spíš na věci i spojené jako s historií, různý sarkofágy a tomby a takové jako formy. Tak ty původní objekty ještě byly z hlíny, ale pak to postupně
protože jsem zvětšoval i měřítko do určitý míry a navíc jsem neměl doma pec, byly tam různý okolnosti, který ale nic okolností tam bylo, který vlastně tu hlínu vytlačili a přišly překližky a MDFky a různý jako dřevěný materiály, hlavně v tom počátku. Ale na druhou stranu je třeba připomenout, že já na tu hlínu nedám dopustit, na dobrou jako keramiku mám jako slabost celý život a naopak teďkon mám už asi 5 let, možná ještě díl v ateliéru plnou vanu hlíny a zase s tou hlínou koketuju určitě nějak jinak, ale není vyloučený, že se k mi vrátím, už asi 3-4 pokusy byly, ale nebyl jsem s tím spokojený, takže to šlo zpátky od vany, ale je to materiál, který mám rád a který mi hodně provokuje v tom nejlepším slova smyslu a víceméně i teď, jako je to aktuální téma, když jsem teď zase na nějakým takovým rozhraní toho, že uvažuju o tom, že by bylo fajn, kdyby přišla nějaká změna, nějaký posun, ale ono to taky nejde, že jo. Ani tohleto tím lusknutím prstu a musí to přijít zevnitř a buď to přijde, nebo to nepřijde. Třeba mě ta hlína v té vaně přežije a nebo z ní třeba po prázdninách něco udělám, ale je to krásný materiál a je to vlastně v tom i určitá ta moje láska k rustikalitě, k zemitosti a k tímhletím věcem, tak já si myslím, že to má kořeny právě v té hlíně, i když s tou hlínou úplně přímo nepracuju. Ostatně taky máte v domě umění v Českých Budějovicích architekta, který vlastně se hlínou také pracuje. Ta barevnost tam hraje docela podstatnou roli, ale my se k tomu ještě dostaneme. Teď bych se vás zeptala na prázdno, protože je to jedno z témat, které také zpracováváte vedle toho prostoru. Navíc vy mluvíte o pozitivním prázdnu. Co si pod tím mohou posluchači představit? No, já to už v několika rozhovorech právě zmiňoval a vždycky jsem tam k tomu přidal to pozitivní, protože ono, když se s někým bavíte, kdo třeba je trošku jiný uražení, nebo že ono to prázdno se dá chápat i negativně, že jo, jako nějaký nihilismus, nebo jako vyprázdnění, nebo řeknete, to je prázdný, i o umění se to řekne, že to je prázdný, ale ono je prázdno a prázdno, že a mě zajímá to prázdno pozitivní a to má několik uchopení za jedno, to může být vlastně v rámci jakoby vztahu, protože vztahy a vymezení, to jsou další takový témata, které mě hodně zajímají, vztahy, vymezení a prázdno. A taky v rámci těch vztahů vlastně je to i moment, který se objevuje do určitý míry v architektuře, kdy to prázdno se stává vlastně rovnocenným partnerem toho plna, že vlastně to prázdno doplňuje něco, co tam chybí, ale vytváří to spolu s tím plnem, to vytváří celek. A zrovna tak prázdno se vrátím zpátky k té keramice, protože to je další jako věc, že já jsem teda nikdy nedělal jakoby třeba točený nebo jako hrnčířství, ale vždycky objekty, vázy, volné věci, ale mám velkou slabost na vázy, na nádoby a já tam vidím jako velikou jakoby příbuznost s architekturou, vlastně je to taky nějaký prostor k nějakému naplnění, že jo, stejně jako naplňujete ten vytvořený prostor v architektuře, tak to samý já spatřuju u té nádoby, takže myslím si, že tam je velká příbuznost mezi architekturou a nádobou, nebo mezi domem a nádobou. No a prázdno vlastně jako takový, tak je vlastně to pozitivní prázdno. Je to nějaký moment, nějaký stav, je to něco k naplnění, kde všechno začíná, takže vlastně mě zajímá to prázdno i z toho duchovního hlediska, je vlastně spojený s tím naplňováním a třeba i očekáváním. No, jsou to takové jak propletené jako věci, které vnímám tak jako společně a ono to není nikdy zaměřený jenom na jedno, že by to bylo jenom o vymezení nebo jenom o vztazích a nebo jenom o tom prázdnu. Oni se mi tyhle ty věci právě že prolínají. A i v tom vývoji té tvorby vlastně ten začátek tam mě zajímal vlastně u těch prvních forem, jak jsem měl takový ty schrány, tak to by mě hodně zajímalo jako zase takový ten nějaký tajemství a prostor uzavřený vevnitř a byly to hermeticky uzavřený prostory, ale které nikdy nebyly plný. Byly dotý vždycky, bylo to o pocitu, ale bylo to pro mě podstatné, nemohly ty být věci třeba, já nevím, ze žuly nebo z nějakého jiného kamene, nebo mohly, ale musely by být vevnitř vydlabaný. Jo, takže to byly uzavřený jako i schrány. No pak přišly vlastně vymezení, takový prostorový objekty, kde vlastně šlo spíš opravdu to nějaký vymezení a ten prostor kolem, nebo takový určitý jakoby pavilony.
No a dneska vlastně, když jsem se v tom roce 19 k tím objektům vrátil, tak se vlastně navázal na ty vymezení a na takový jakový místo a vlastně začaly vznikat takový objekty, které nemají ambici být architekturou, ale jsou architekturou a prožitkem místa silně ovlivněný. Jsou to abstraktní objekty, které pracují s jazykem architektury, s architektonickým jazykem. Ale jako všechny ty věci u mě jsou to vlastně abstraktní věci na mentální úrovni. Nic nevychází z něčeho reálného, ale to vyloženě z pocitu, z emoce, z prožitku, z atmosfér, z věcí, které mě ať pozitivně nebo negativně ovlivňují, nějakým způsobem na vás působí a z toho pak vzniká jakási jaká prostorová abstraktní koláž. Takže ono to působí jako určitá stavba nebo jako určitý fragment místa. Zároveň se tam odehrávají právě nějaké jako hmotové vztahy jakoby forem, zase jako víc spojený s tím jazykem nebo s tím, na co narážíme v architektuře, ale zároveň jsou tam spojený osobní, existenciální věci, prožitky a věci, které člověk vlastně v té každodennosti prožívá. Ale všechno je to spojené s prostorem. Teď jste to naznačili tam zároveň, nebo v tom vašem prostoru je zároveň místo pro člověka. To je podstata, no. To je to, co mě vlastně, já třeba shledávám jako základ architektury, nejen to stavění samo o sobě jako podstatu, ale já tu podstatu na architektuře vidím právě to vytváření místa pro člověka a to je vlastně to stěžejní téma, co mě od toho roku 94, asi když jsem pak začal po té pauze, tak i když tenkrát jsem si to možná ještě tolik neuvědomoval a víc jsem se opravdu zabýval otázkama té architektury a prostoru a těma archetypama a věcma spojenýma ještě víc s celou problematikou, ale jak časem to šlo, tak jsem se začal uvědomovat, že u mě není jako prioritní jako jen ten zájem jako o prostor, ale každodennost vlastně, která přináší spoustu věcí a pořád se ocitáme v architektuře, pořád se ocitáme v nějakém prostoru a člověk vnímá všechno všema smyslama a tudíž vnímá jako všechno a to všechno na mě nějakým způsobem působí, nějak to zpracovávám, nějak s tím komunikuju, nějak v tom žiju. No a pak se zase něco odehrává ve mně a já se nějakým způsobem vlastně snažím komunikovat s tím potenciálním divákem. No mám prostě potřebu ty věci zase nějak dostávat zpátky ven v té podobě, která se ve mně odehrála a která vlastně byla popudem k tomu, že to v uvozovkách muselo jít ven. Ty jste řekl to slovo každodennost. Součástí vaší právě probíhající brněnské výstavy jsou také takzvané records, což jsou vlastně vaše bezprostřední kresebné a fotografické záznamy, kterými mapujete právě svoji každodennost. Mají jednotný formát A4 a dohromady ve Fight Gallery pokrývají celou jednu stěnu a tvoří tak vlastně monumentální obraz, což nás nutí ho přehlédnout jako celek strašně rychle a zároveň ty jednotlivé záznamy vyžadují téměř nekonečné zpomalení, aby bylo možné zastavit unikající okamžik. Toho si ostatně na vašich records před pár lety všiml už filozof Miroslav Petříček. Michale, jakou roli ve vaší tvorbě zastává čas? Nechci říct jako zásadně, ale svým způsobem, jo, je to zajímavé, že to zmiňujete, protože ne za stolik lidí jako v souvislosti, když někdo o mě něco píše, nebo když se takhle s někým dělám rozhovory, tak se nad tímhletím fenoménem se dá pozastavili, ne že jste jako první, ale opravdu to není jako častý. Já jsem rád, že to zmiňujete, protože je to moment taky hrozně důležitý. On vlastně s tím tématem a to, o čem jsem tady doteďka mluvil, bezprostředně souvisí, že když se bavíme o každodennosti, tak to může nějakým způsobem ten moment toho času zahrnutý. Ale ten čas je pro mě po všech stránkách důležitý, zajedno je tam vůbec, že je to spojený naší existenci, je to spojený, je to až takový jako banální, že je to vlastně furt nějaký čas, ale já to beru i jako ve spojení s tou mojí tvorbou a tím bych se třeba zase dostal od těch objektů k tomu druhému, co je takový nejdůležitější pro tu moji tvorbu, ale toto naopak bylo na prvním místě a to je kresba. Ne kresba jako čety nebo kresba jako návrhy pro něco, ale jako autonomní vlastně aktivita, kterou beru na stejné úrovni jako obraz, nebo pro mě de facto to je obraz.
A tam já vlastně v těch kresbách, o které já teď mám na mysli za ty poslední léta, asi od roku 2011, tak katalogně pracuju vlastně s grafitem a s tuškama obyčejnýma a dělal jsem větší formáty. A tam ten čas vlastně je přítomný i v tom procesu tvorby, kdy to musíte takzvaně vysadit a jsou to jednoduché abstraktní věci, kde ale dost často jsem pracoval vlastně, že jsem to převáděl jako do na tu kresbu do negativu, že vlastně ta kresba nebo to, co tam zůstávalo, byla bílá linka, když to hodně zjednoduším a tu plochu papíru vlastně bílou jsem přeměňoval v černou a mě tam šel právě hodně o ten moment toho času a moment zastavení, moment určitýho se ponoření a uzavření, až nevím, jestli to nazývat kontemplací nebo meditací, ale je to vlastně takový minimálně zpomalení a zastavení v tom čase a zároveň i takový určitý přepich, protože vlastně v té době, v které žijeme, on je to tak trošičku profláklý, že se říkáme, že žijeme v hektické době, ale je ta doba, je nějaká, vyžaduje vlastně určitý výkon, ať chcete nebo nechcete. Vedle své tvorby dělám to kurátorství, dělám všechno sám, takže tam určitý ten časový nápor jako bývá a když pak nastanou chvíle, že si člověk může opravdu zavřít v ateliéru a má čas dělat ty velkoformátové grafitové věci. Mimochodem grafit je blízký hlíně, že jo, proto s tím taky pracuju. Je to taky do určitý míry zemina a zároveň ty kresby jsou takovým až jako mají reliefní vlastně strukturu, protože když vrstvíte ten grafit tušku, jo, tak tam vzniká určitá vrstva, no ale je tam hlavně důležitý ten moment toho času, protože jak už jsem předeslal, musíte to vysadit a je to zase spojený s tou naší existencí, takže jak s časovým procesem, tak zrovna tak s tím procesem toho bytí vůbec, no. Teď si dovolím takovou malou licenci. Když si prohlížím vaše práce, tak si občas vzpomenu na tektonický prostor u Giotta, který má nepochybně ještě další výpověď než jen pouhou ilustraci prostředí, ve kterých se jednotlivé scény odehrávají. Jakoby se i na Giottových malbách ta času prostorovost dostávala do dalších podstatných významů. No, určitě zmiňujete vlastně mýho největšího asi z té doby, nebo opravdu historie jako z autorů, který asi člověka nemůže, nebo ne, nebo přišlo na sebe jakoby inspirovat jako přímo tou formou nebo tím obsahem, co dělal, ale právě tímhletím, o čem mi mluvíte, že byla to jiná doba, zabýval se jinýma věcma, ale je fakt, když jsem ve Florencii a jel jsem tam kvůli tomu poprvé na ty jeho věci narazil, tak má vám pak fakt spadne brada, v jaké době ty věci vznikaly a jak je to silný. A hodně těžko vlastně člověk v dnešní době hledá něco, co by se tou sílou a tou vnitřní sílou alespoň přiblížilo tady tím velikánům a nebyl samozřejmě sám. Ale přesně z těch důvodů, který jste zmínila, i ta zemitost, tý barevnosti a tak dále, byl jiný a ty věci jsou neskutečný a nedá se ani takhle verbálně vlastně se jima skoro se dá říct jako zabývat, že to člověk fakt musí prožít, protože já je taky, že jo, s někým jsem se o tom bavil, viděl jsem to na nějakých reprodukcích, ale když pak tam u toho stojíte a téměř si na to můžete šáhnout, tak najednou fakt se dostáváte do jiné dimenze. No. My jsme nedávno dělali rozhovor o talentu a Milena Slavická mluvila o tom, že talent přesně se nedá úplně popsat, že to se prostě vidí, to se cítí a v podstatě to teď potvrzujete. V jednom ze starších rozhovorů jste řekl, že máte Itálii rád jenom kvůli Giottovi, pokud se ptám na mnění. No, tak je tam, ano, je tam nejvíc věcí, včetně gastronomie, ale samozřejmě, že základem je to právě, že ta architektura a to prostředí a místo, protože pro mě vlastně zásadní inspirací nebo zásadním vlastně momentem a ovlivňovatelem a nejsilnější prožitky mám spojený nepřímo jakoby s výtvarným uměním, i když třeba ten, že to je velkou konkurencí toho, ale s prožitkem místa. A ty místa jsou pro mě vlastně spouštěčem všeho a já jsem nikdy nezažil ty momenty, které se nedají verbalizovat, které jsou zevnitř, které jsou jasným znamením, že nás něco přesahuje. Tak já jsem je nikdy nezažil silnější v
něčem jiným než v prožitku z místa a neumím vysvětlit proč, ale prostě to tak je. Samozřejmě je pár výjimek, který jsem zažil v umění, který se tomu blížili, nebo i do určitý míry v hudbě, když ta hudební emoce je maličko jiná. A ono to přišlo nějak v čase, jak jsem říkal, začaly být nějaký ty první impulzy v tom 93. v tom Německu, v tom starém kostele a v maličkým, neskutečně silným a myslím, že tam vznikl nějaký takový zárodek a i zároveň nějaký jako věci, které s tím vlastně souvisely s tím mým vývojem, ale to místo je zásadní a ta Itálie tam prostě kam se pohnete, tak tam je síla, tam je neskutečná. Ne, že bych ty nejsilnější zážitky měl z Itálie, teda paradoxně mám z Japonska. Ale, a to jsou takový, ač úplně diametrálně odlišný, tak v něčem přitom tam vidím určitou afinitu. Právě ta historie, nějaká tu duchovní hodnota, duchovní oblast. V té Itálii je toho fakt strašně moc. Minulý týden jsem se vrátil z Benátek, kde jsem byl na Bienále. A jakomu to bienále je hodně špatně letos. Takže mi to ale vůbec nevadilo, kdyby člověk byl někde v Německu, tak z toho budu asi otrávený. Ale takhle mi to vůbec nevadilo a naopak jako jsem ho prolít tak rychle a naopak ten čas mohl věnovat tím Benátkám, který miluju a který jsou jediným místem, kde mi nevadí takový množství lidí, ale co víc, teď tam těch lidí přišlo nebylo až tolik, ale hlavně jsou tam, nebo umím si tam najít jako spoustu míst, ať je přímo vlastně na těch hlavních ostrovech i na těch odlehlejších, kde vlastně najdete fakt skvosty a jezdím tam od roku 96 a furt tam je co objevovat a kde navíc ty lidi nejsou a ty opuštěný plácky, náměstíčka spolu s kvalitou té architektury po všech stránkách a v neposlední řadě barevnosti těch opršelých fasád, to jsou neskutečné zážitky. Jsou nádherné místa, rozumím vám. Já vám teď něco přečtu. Může-li tanec existovat bez subjektivního já, byl by to úžasný model pro znázornění lidské rozmanitosti. Pak mě ovšem zajímá, co je v centru této diverzity, kde se vlastně tanec rodí. A dokážeme se tam my, nebo tanec, vůbec jednoho dne dostat? Mé hledání pak není příliš vzdálené otázce, kam pro Boha směřuje celé lidstvo, vysvětluje Tanaka. To jsem teď četla, vy to víte, z jednoho vašeho deníku, což jsou vlastně autorské knihy, které jsou na výstavě ve Fight Gallery také vystaveny. Co na tanci zajímá vás? Zase vlastně nějaký vztah člověka a prostoru a i tělesnost. Tělesnost je další takový téma, který je mi blízký, který mě zajímá a který shodou okolností je blízký i tomu, co jsem, když jsem mluvil o těch kresbách a tom sezení, tak i tam je to určitý tělesnosti, protože vlastně jste nějakým způsobem limitovaná, co vám vlastně to tělo dovolí, jaký máte rozsah rukou, jak velký je papír a tak dále. A navíc ta tělesnost, když vlastně to spojení i s energií určitou, kterou vlastně do té kresby vkládáte tím časem a tím tou prací, tím vrstvením. A to je tak jako na okraj, ale ta tělesnost vlastně je spojená i s tím vnímáním toho prostoru, s tím pohybem v prostoru. A ať je to můj pohyb v prostoru, který mi buď dává, nebo mě třeba i omezuje do určitý míry, ale já se nějakým způsobem pohybuju, něčím mě limituje, něčím mi dává svobodu, tak pak právě ten tanec. Já ku podivu nejsem úplně jako, nebo nikdy jsem nepřišel úplně na chuť třeba jako divadlu, jako klasickému, ale ten tanec je úplně něco jiného a no, je to zážitek, který se nedá se verbalizovat. To je a proto mě asi nejvíc, když nejen jako oslovuje, ale nejvíc zajímá abstraktní umění, protože já tam vidím asi takové propojení jakoby s soudobou nebo s klasickou hudbou anebo právě s tím tancem anebo do určitý míry i s poezí, ale ona vlastně, ta poezie v tomhle všem může být, jo, protože i ta kresba nebo i ten tanec, tak ono, a zrovna tak, ale barák, může být poezí. Na základě tady toho já vlastně jsem přesvědčený o tom, že umění se nedá vysvětlovat a že to je opravdu o emoci a o prožitku a jak to funguje s váma, jako s jedincem. Já
něco dělám, vy to vnímáte jako jedinec. Vedle vás bude další 100 lidí a každý to bude vnímat, jsem o tom přesvědčený jinak. Třeba se to bude půlce líbit, půlce nelíbit, ale každý ten prožitek s tobou bude jinak. A není možné, já jsem o tom přesvědčený, to verbalizovat a vysvětlit. A ještě se mi nikdy nestalo, když by mě nějaká věc neoslovila, že nějaký kurátor nebo kdokoliv by mi o tom něco vyprávěl nebo mi to se snažil vysvětlit. To je stejně, jako se teď bavíme tady spolu. Já vám nic nevysvětluji, já jenom jako obecně jako vyprávím o tom přístupu k té tvorbě a k životu, ale nesnažím se vám nic vysvětlit a já jsem si to nedal ani s tím uměleckým jako dílem. A fakt se mi to nikdy nestalo, když ať tak, či onak, ať by mi někdo říkal, že to je o tom, že to přeci tam musí. Ne, to není, no, to není. A jestli tohle někdo tvrdí, takhle, že... Říká Michal Škoda. Min Tanaka je japonský herec a tanečník, asi ho není potřeba představovat posluchačům, který v Česku opakovaně vystupoval v pražské Arše. Vy ale máte k Japonsku také blízko, už jste to zmínil, vystavujete tam nebo budete tam vystavovat a zároveň do Česka přivážíte tvorbu japonských umělců, architektů. Proč právě Japonsko, čím vás oslovilo? No, ono to teda paradoxně, to Japonsko vzniklo v období, kdy jsem se věnoval té keramice. Protože jo, tak je to ta tradice a je to víceméně keramická velmoc. Ta keramická je klasická japonská keramika, je úžasná. Mám teď na mysli hlavně to, co mě bylo nejbližší a čemu jsem se snažil i nějak přiblížit, ale to v našich podmínkách úplně taky nešlo, nebo aspoň tam, kde jsem se já pohyboval. A to byla taková ta přírodní keramika pálená v pecích Anagama. To jsou takový do kopce velký stupňovitý pece, který se pálejí dřevem na vysokou teplotu dlouhou dobu. Nebo pak jsou tam se různý experimentální způsoby keramiky, jako je keramika raku, která naopak je pálená na nižší teplotu, ale z toho žáru ji vyndáváte a děláte buď jako redukci třeba do pilin nebo do nějakých podobných materiálů a chladíte ji. A na to byly věci, kterými jsem se nějakým způsobem zajímal v rámci toho té keramiky v tom období. S tím přišly jako další souvislosti, informace o Japonsku spojený s přírodou, zase už s architekturou, se starou, s tradiční architekturou. A já jsem vždycky chtěl strašně, jsem toužil potom nejvíce všeho někam se podívat v té době také jako právě, že do Japonska. No a paradoxně se mi to poprvé podařilo v roce 96, kdy ale už jsem keramiku nedělal a jel jsem tam jako vlastně na takový sympozium, kde jsem pracoval s kamenem na jednom, na té jedné akci, na druhé, je to takový experimentální. Téma bylo kov a byli tam pozvaní autoři, kteří vlastně s tím materiálem nepracují, jako experimentální. No a když budu upřímnej, tak ty dvě sympozia nebo ty dvě akce pro mě nebyly nijak zásadní, ale co pro mě bylo zásadní, vlastně ten živý kontakt a prožitek a šáhnutí si, tak já jsem byl měsíc a půl, když jsem byl poprvé. Je to samozřejmě strašně málo na to, aby člověk nějak víc to prostředí poznal, ale strašně mě to zasáhlo a bylo to hrozně zajímavé, že vlastně i v rámci různých hovorů s těma sochařema nebo s lidma, kteří se kolem těch sympozí točili a bavili jsme se o všem možným, zároveň viděli, co dělám, tak mi říkali, že mám hrozně blízko k jejich myšlení a uvažování, že to je hrozně zvláštní jako Evropan. A to mě samozřejmě hrozně překvapilo a no a samozřejmě to umocnilo ještě víc nějak ten zájem a ten vztah k tomu Japonsku, který se stupňoval. Přišly pak teda šance, kdy jsem tam měl výstavy, kdy už to teda bylo víc spojený s tou mojí tvorbou než v tom roce 96, když tam taky šlo o tvorbu a dost tvrdou práci, vlastně hlavně s tím kamenem. Ale jak jsem říkal, tam bylo důležitější vlastně to první osahání si toho místa a zase na to, co mě tam nejvíc jako dostává, tak je spojení s těma místama a ty prožitky, které já jsem měl možnost jako prožít tam, spojený právě s místem, tak to jsem nikde jinde neměl a jsou to jako opravdu silný jako i duchovní momenty, které jsem nikde v Evropě nezažil. Párkrát se tomu něco přiblížilo, ať u nás, nebo třeba hlavně v té Itálii,
ale to Japonsko pořád to mám jako asi nejsilněji. No. A to si dávám velký bacha na to, nebo nemyslím si, že bych byl kdy schopnej říct, jako myslím si, že to není možný, ne, že člověk jako týhne k buddhismu nebo k tím náboženstvím, filozofím, protože si myslím, že to je pro nás jako pro Evropany nemožný a všechny takový ty moderní frakce těch buddhistů v Americe a v Polsku a ne všude, takový ty evropský, tak já to nechci jako nějak soudit ty lidi to vůbec, když jim to přináší radost a štěstí, ale já si myslím, že úplně do toho detailu, jako, že prostě, jak říkal Werich, že když jste s nima nehráli kuličky a nebyli tam odmala jako v jiným slova smyslu, že to není možný. A tohle tady si myslím, že to je ještě jako markantnější, že vlastně ten kořen a nikdy, kdyby jsme tam, a mám přátelé, který hlavně kolem skla tam pobývali třeba 5-6 let, a pořád je to málo na to, abyste vlastně ty Japonce pochopila, je to úplně něco jiného. Ale já si zároveň myslím, že když jsem zmiňoval třeba ten buddhismus, obzvlášť jako zen buddhismus, nebo určitý jako věci s tím spojený, jsou mi hodně blízký, tak ono se dá spojit i s našima vlastně tady evropskými a duchovníma otázkama, že ta podstata se tam jakoby v mým vnímání a cítění jako protíná v řadě věcí a takový to, co je vlastně mě nejbližší, jak hlavně i pro tu práci a do určitý míry vlastně je to spojený jako i vůbec i s tím, s tou životní filozofií, jako jednoduchost, strohost, obyčejnost a nesnáším věci, nesnáším jako hromadění věcí. A i v té tvorbě ta jednoduchost, a to je právě ta otázka, která mě teď hodně jako zajímá, že mám takový pocit, že bych rád v té svojí tvorbě, v svém životě ještě se dostal k jako většímu zjednodušení v té práci, v tvorbě, ale zase ono to nejde tím uskletím prstou, ono buď to přijde nebo ne, a jestliže člověk teď cítí nějakou potřebu právě toho ještě většího zjednodušení a nějakého posunu, tak ono naopak může přijít, že to bude komplikovaněji a navážu na něco, co už jsem dělal třeba s nějakou nabitou neskušeností, ale nedá se to jako dopředu predikovat. Mě fascinuje nebo až zrušuje jenom čára na papíře, tuškou udělat jenom na papíře čáru. A ten pocit, který jako vlastně nějak jako z toho mám, tak tomu bych se chtěl dopracovat jako vnitřně k té práci, abych to udělal, ne že jako kalkul, nebo jako, já nevím, rozumíte, nebo jako, že to prostě udělá, že mi to přijde jako skvělý, ale abych tam dostal právě tu podstatu a to všechno, co chci říct, abych to dokázal říct jenom tou jednou čarou jako zevnitř, že vím, jako, že tam jako je, že to tam je. A to je strašně složitý a já se možná i obávám, že se mi to tady na tom světě nepovede, ale si myslím, že dělám to s redukovanou formou a je mi nejbližší, tak pořád jako cítím, že jsou ty věci dost ukecaný. Vy budete zanedlouho otevírat výstavu v klášteře, v benediktinském klášteře v Broumově, už jsem to zmínila, vlastně od 30. června do konce prázdnin bude možné ji navštívit, téměř do konce prázdnin tu výstavu kurátoruje Petr Vaňous, dostala název Chybění. Ten prostor galerie je daleko menší, intimnější, možná kontemplativnější než ten ve Vaňkovce brněnské. Jak je ta výstava koncipovaná? No, je to úplně o něčem jiným, to jste zmínila dobře a asi to lidi znají. Ty moje věci nemají název, jsou všechny bez názvu, pak ale pracuji s tím prostorem a na základě toho vzniká koncepce té výstavy a jsou určitý témata, které mě nějak zajímají a v té tvorbě se nějak objevují, nebo já jsem zmínil ty hlavní, ale vlastně takových těch pod dalších otázek, který jsou pak zahrnutý vlastně třeba v tom názvu, který někdy je možná literárnější, někdy je obyčejnější, někdy je úplně bez názvu třeba.
tak je tam pro mě důležitý, protože já se snažím k těm výstavám přistupovat jako k celku, ne jako k, že jdete na výstavu, tam vidíte jednotlivý artefakty, ale aby ten divák z toho měl jako určitý pocit jako z celku, jako z toho prostředí, jako že to na nějak na něj působí. Jestli se mi to daří nebo ne, to musí posoudit ten divák, ale je to způsob mý práce, jinak to neumím. A tudíž, když jsem dostal nabídku výstavy v tom Broumově, tak samozřejmě jsem nemohl přemýšlet jinak. Ten prostor jsem dvakrát předtím viděl, takže jsem věděl, co mě čeká. Ten prostor je malý, je neskutečně krásný, ale ono, čím jsou ty prostory krásnější a čím menší nebo velký, tak oni jsou těžký a teď ho nechcete ten pocit z toho prostoru zničit a takže vlastně já se snažím vlastně do těch prostorů vždycky vstupovat s takovou pokorou určitou a jen s takový jako dialog já nesnáším jako předspaný výstavy, i mám rád, když ty věci mají prostor, takže to bude i případ toho Broumova a bude to takový propojení vlastně, ale to bude malinko navazovat na to Brno, ty výstavy se překrývají částečně, který se jmenuje Prolínání. A ono tady je to taky jako by na jednu stranu prolnutí, protože to bude starší kresby, nový nebo novější obrazy a úplně novější objekt. A to téma chybění, to se vlastně vztahuje k tím vztahům, vymezení a prázdnu. A zároveň se to vlastně vztahuje i k těm mým osobním nějakým otázkám, které člověk jako prožívá ve svým v životě celkově v té každodennosti a je to téma, který vlastně se nás nějakým způsobem dotýká, protože já to tady nechci právě že nějak vysvětlovat a nějak jako verbalizovat, ať už bagatelizovat, nebo o tom složitě vyprávět. Já právě se snažím něco napovědět těma názvama těch výstav a pak právě já se snažím vlastně pokládat otázky a nebo dávat prostor tomu divákovi, aby se s tím nějak jako vyrovnal a našel si tam svý. Já vím, proč to tak je, ale nemám potřebu vlastně to úplně jako sdělovat, o co tam jde. A ať si to někdo spojí s otázkama, který to v něm vyvolá, anebo třeba nevyvolá, řekne si, že to je prostě prázdný. A odejde, tak je to úplně v pořádku, protože mojí ambicí není jako oslovovat davy, ale když se najde někdo, koho to osloví, tak je to skvělý. A to chybění si myslím, že je téma, ať už, jak jsem říkal, v té otázce ve vztahu k prostoru a zrovna tak v tom životě nebo v té naší existenci si myslím docela častým. Vy sám, Michale, jako kurátor působíte jako šéf kurátor. Už jsme to řekli od roku 98, kdy vedete Dům umění v Českých Budějovicích, který se stal nepřehlédnutelnou platformou s jedinečným mezinárodním výstavním programem. Mimo jiné zde představujete tvorbu předních architektů. Příkladem je i právě probíhající výstava curijského architekta Rogera Boltzhausera. Jehož základním tématem je udržitelnost. Už jsme se o něm také zmínili. Co konkrétně v Domě umění v Českých Budějovicích z jeho tvorby představujete? No já se snažím, aby ty architektonické výstavy nebyly takzvanýma portfoliovými výstavama, které se vždycky dělat budou nejen u nás, ale i v zahraničí, taky už jsem o tom mluvil stokrát, ale aby ty výstavy měly právě že přesah a aby byly takovou určitou já nevím, co to nazvat tak, ale jak službu pro tu architekturu i pro architekty a hlavně pro lidi. A protože chci vlastně té architektuře, která si myslím, že u nás nemá vůbec dobrý postavení, myslím si, že pozice architekta vůbec není taková, jaká by měla být a jaká je v zahraničí, zvlášť v některých státech. A díky tomu, jaký ty architekti mají to postavení, tak si myslím, že to je hodně vypovídající o tom, co se u nás děje v architektuře, protože ono to není jen o tom, že by tady nebyli schopní architekti. Já jsem potom přesvědčený, že jsou, ale tím, jak je vlastně nastavená ta společnost, začíná to politikama a vlastně to končí pak u těch klientů,
tak oni to mnohdy řeší jako trošku jiným způsobem, než aby pracovali víc s těma architektama, a ty architekti jsou braní vlastně mnohdy jako něco zbytečného, něco navíc. Jaká by měla být pozice architekta? Abyste byl spokojený? No, aby byl braný jako někdo, který může opravdu jako pomoct, a aby si lidi uvědomili, že vlastně, když budou mít dobrýho architekta, takže získají víc než nějaký katalogový domky a tak dále a tak dále, a no vůbec pro tu kvalitu toho prostředí. A no a vracíme se k místu a k prostředí a k tomu, co nás ovlivňuje, my se v tom pak pohybujeme, že jo, a vlastně architektura není volba, jo. To umění, ať to bude výtvarný umění, ať to bude tanec, ať to bude hudba, můžete na to jít, můžete si to doma pověsit, můžete to poslouchat, ale nemusíte. Když tu architekturu vlastně teď se nevěnete, že jo, ač privátně, tak ve veřejném prostoru. A mi to dává smysl tomu nějak jako pomoc. Přiznám se teda ze vší skromností, že tím, že o ty architektonické výstavy je větší zájem než o výstavy současného umění, a že vlastně i ta zpětná vazba ze strany ať architektů a i lidí je daleko větší a lepší, a víc si toho i považuju, že se to vlastně děje nějak, tak myslím si, že tam je do určitý míry znát na tom vlastně, že si uvědomují vlastně, co ta architektura jako je, nebo jak je důležitá i ty normální lidi, už jenom tím, že oni projevují zájem. No a jestliže já nechci dělat jenom ty portfoliové výstavy, které by zase byly, které vlastně v dnešní době nemají podle mě cenu, protože vlastně ta forma klasické portfoliové výstavy de facto je dneska nahraditelná na sociálních sítích, v knihách a ne všude možně, že jen takový to otrocký převedení obrázku velkých, co už jsme udělali. Ale vlastně některé výstavy tomu malinko i můžou být blízký, a do určitý míry i třeba teď ten Roger Boldhauser, ale tam nejde, protože tam je taky jako demonstrovaný to, co udělali, anebo to, co budou dělat, ale je to vlastně zase prostředek jako k použití, aby řekli to, co vlastně, o co jim jde. Ta výstava se jmenuje Response, jako odpověď, a u něj je třeba konkrétně základním tématem udržitelnost. Jo? Téma, který už pár let jako slýcháme ze všech stran, na udržitelný barák, udržitelná architektura, environmentální otázky, CO2, já nevím, všechno, fotovoltaika, jo? A teď to mě napadají určitý jakoby momenty. No a já si myslím, že ten Roger a ještě pár dalších lidí jako právě, že dává odpověď na to, jak se to dá, a pracují skvěle s tou otázkou, to, že ta architektura má neskutečnou úroveň, kvalitu, hodnotu, že má vztah k místu, uvažuje o detailu, o dotaženosti neskutečným, jak vlastně už v těch modelech třeba, které jsou na té výstavě, no k tomu vůbec pojetí té výstavy, tak to je prostě ten obrázek, ale je přenesený vlastně i pak do té realizace, protože ty věci, co jsem viděl, ty jsou fakt skvěle vymyšlený, a on pracuje s tou udržitelností, ale ne v rámci nějakých trendů, ale smysluplně s krásnou, velice kvalitní architekturou, a když vidíte, jakým způsobem dokáže třeba pracovat konkrétně s tou fotovoltaikou, na kterou já jsem poměrně vysazený, a je o nevelký rozdíl, jestli to někdo otrocky nafláká na barák, ať už z boku nebo na střechu, a teď jak jsou s tím vlastně zadělaný všechny možný krásné domy, i třeba nebo starý domy na vesnicích, nebo třeba i méně krásné, ale prostě už to tam je takový najednou divnej prvek, který mi osobně vadí. No ale on to použije takovým způsobem, že to vlastně nevidíte, takže ono mu to plní ještě další funkce, který já nevím, parapetu nebo další možnosti, jakým způsobem s tím pracuje. A navíc nejde jenom o tu fotovoltaiku, on dokáže vlastně ty, obzvlášť ty velký baráky, dělat jako hodně soběstačný, 90% více.
A teď je tam shodou okolností, který je tam taky prezentovaný na té výstavě, takový sportovní areál, za kterou teď dostal jako významnou samplovou cenu, to je jako cena ocenění pro německy mluvící státy. Je to vlastně prestižní cena, a kterou vlastně obdržel před 14 dny a předávání je někdy v říjnu, nebo kdy to bude spojené taky s výstavou v Německu, v Drážďanech. No a je to přesně tenhle ten barák, který umí vlastně si to všechno vyprodukovat sám, a je to přesně ta okázka toho, že on pracuje i těma materiálama, jako třeba ta hlína, který umí ale zase velice citlivě jako kombinovat s materiálem takovýma běžnějšíma. Ta hlína je pořád dost, není běžným materiálem. Je tam velký přesah vlastně k tomu, k té určité filozofii, a to je to, co mě zajímá. Mě zajímají ty autorské výstavy, ne kolektivní výstavy, a na těch, v rámci možností, co si můžeme dovolit na těch, na té tvorbě těch světových architektů nebo zahraničních architektů, se zabývat určitýma tématama, které jsou i pálivýma pro naši dobu, v rámci té jejich tvorby, protože že je spousta skvělých architektů, který pro někoho je důležitější to, pro někoho důležitější to, no a ono to vytváří takovou vlastně mozaiku, která si myslím, nebo bych byl rád, kdyby byla přínosem nejen jako do určitý míry jakoby konfrontační pro zdejší architekty, ale právě protože, že zase i třeba ty podmínky a ty klienti jsou venku jiný, takže tam vznikají jiný stavby, tak aby to byla i určitá informace vlastně pro toho diváka tady, který může vidět nebo se dotknout těch věcí jinak, než když někam pojedete a kolem toho baráku půjdete a nebudete o tom vlastně vědět nic, až čo, akorát sám bude třeba nějak vás osloví. A určitě Dům umění v Českých Budějovicích je naprosto mimořádnou platformou pro aktivity, které jste popsal, a tak to je taky vnímaná. A to je celý podivnější, že ten historický objekt, ve kterým Dům umění sídlí, měl projít rozsáhlou rekonstrukcí a měl se stát odpovídajícím galerijním prostorem pro ten, jak už jsme o tom mluvili, mezinárodní výstavní program, který tu dlouhé roky probíhá v provizorních podmínkách. Projekt je připraven, přesto v minulém roce zvedlo vlnu pobouření české i zahraniční odborné veřejnosti rozhodnutí města rekonstrukci v plánovaném termínu nerealizovat. Došlo od té doby k nějakému uspokojivému posunu? No, tam určitě došlo. Začaly nějaké jednání s tím, že se to vyvíjelo. Budu chtít být optimistický, ještě vyvíjí, jakože by se to mělo dělat, začít dělat příští rok na podzim. A ono je to vlastně i taková, jako se dá říct, poslední šance, protože je to poměrně dlouho, co ta soutěž proběhla, dopadla skvěle, vyhráli to malý chmel, skvělý mladý studio naše, že ještě o něm hodně uslyšíme, s německými AFF, a je to opravdu krásný projekt a jsem přesvědčený, že když se zrealizuje tak, jak je zamýšlený, třeba ještě s nějakýma i úpravama v rámci toho dokončení, v rámci toho rozhodnutí, co vlastně, jak ten barák teda bude fungovat, takže to bude docela i událost na naší scéně v rámci rekonstrukcí. No ale je otázka, jestli k tomu dojde, protože pořád není rozhodnuto jako a furt jsou dohady, co tam bude a tak dále. Ono tam má totiž jeden háček, protože já měl radost, že se mi po letech podařilo minulý vedení radnice přesvědčit k tomu, že je nezbytná ta soutěž. To proběhlo, jako bylo to dobrý. Dopadlo to skvěle, ale ten háček spočíval v tom, že tam bylo hrozně povrchně nebo tak jako ledabilé přihlíženo k tomu vlastně, k té zbylej náplně toho baráku, a to se vlastně ukázalo i problémem teď pro to nové vedení vlastně města, který právě shledává, že to není dořešený. No a pořád vlastně teď je to ve stádiu jednání, jako jestli se to dělat bude nebo ne. No a To, co vlastně tam je zásadní, tak je, že se to musí začít dělat nejpozději na podzim příštího roku, protože pokud se to nezačne dělat na podzim příštího roku, tak není možné, aby se to stihlo do roku 28, kdy je Evropské město kultury. Dům umění se hrál dost
si myslím, významnou roli v rámci té prezentace města a kulturních aktivit vlastně od týmu Evropského města. Pak byl vlastně ale z infrastrukturního plánu vlastně vyškrtnutý a z těch důvodů, co říkám, jako upozaděný, vy jste to sama vlastně zmínila. No, ale pokud se nezačne na podzim příštího roku, tak tam vidím velký průšvih, protože já furt věřím, že se podaří vlastně ten rok, ten příští podzim začít s tou rekonstrukcí, že se to dořeší teďkon jako v brzké době a že někdy na podzim toho roku 27, kdyby to mělo být hotový a měl by začít takový nějaký rozjezd toho nového, ty nový etapy a nový éry domů umění, tak že se podaří nějakou výstavu, kde už by měla být právě japonská architektura a pak by se připravoval ten hlavní program vlastně od ledna roku 28 by běžel ten už v tom novým prostoru program v rámci toho Evropského města kultury, kde by byla zase jedna z výstav, jedna hodně významná a skvělá osobnost současné světové architektury, která je z Japonska. Ale říkám, no teď jsou vlastně, teď když tady bavíme, tak je to takový jakož hlavní období, kdy vlastně by se mělo pomalu už teda opravdu rozhodnout, jako co bude, no. Protože jinak jsem přesvědčený, že když se nezačne na podzim příštího roku, takže se ta galerie nestihne a vlastně bude to velký problém, jak to, že asi ta galerie zanikne, to je jedna věc, a nebo no a zároveň teda, že se to, že tam bude problém vlastně a ostuda v rámci toho Evropského města, že to, co bylo prezentované a slibované vlastně a hrálo roli, tak najednou tam bude nějaká ruina, nebo to spíš bezavřený a na druhém straně vlastně, nebo kousek odtaď bude vlastně staveniště Alšovky, no. Tak držím palce vám, držím palce nám, aby jsme měli kam jezdit za dobrým programem a držím palce českým Budějovicím, aby to zvládli a nezbavili se jednoho z nejlepších kulturních a výtvarných programů, které tam už více než čtvrtstoletí mají. Michale, děkuji za rozhovor. Já děkuji za pozvání do tohoto báječného baráku a hezký léto vám i posluchačům. A vám, milí posluchači a posluchačky, děkuji za pozornost. Pokud to vás podcast Mišmaš Art těší poslouchat, přihlaste se k jeho odběru. Najdete ho na běžných streamovacích platformách. Za celý tým, který podcast připravuje, se z Vintinicovy vily loučí Míša Vrchotová.